Ahoj všichni, mám tady neskutečně vychytanou věc. Je to tato pracovní lampička. Má pohyblivý kloub, takže ji můžete snadno přetočit, rozsvítit a uvolnit si ruce, což je vychytávka největší. Pak pro ty, co rádi kempujou, tak tady je háček, takže se dá zavěsit. Další velká vychytávka je, že je magnetická. Dá se samozřejmě jakkoliv nastavit. A co je vychytaná věc, to vám ukážu. Pojďte se podívat. Samozřejmě si můžete posvítit při práci na motorce. Schválně zkusíme vypnout světlo. Přemístím a brzdu. A můžeme v klidu opravovat. Co je vychytaná věc, když přidržíte tlačítko, tak se přepne do režimu červený a zároveň varovného signálu. Což je prostě vychytávka. Ještě vám to ukážu venku jednou. Takže máme jeden mod. Pak je druhý mod, slabší. Pak je ještě třetí bodové světlo. A přidržím. A ještě jednou. A máme varovku. Teď se nás podívat. Takže vychytávka jako blázen. Tak kdybyste chtěli, tak máme za 299 Kč kurz. Jo, ještě co jsem chtěl dodat, je samozřejmě dobíjecí, je k tomu USB kabel, takže bez problémů dobijete i z nabíječky na telefon. Super vychytaná věcička.